Tom Royvoll Riddle, v anglickém originále Tom Marvolo Riddle, ten jehož jméno nesmíme vyslovit a pro odvážné i Lord Voldemort. Jedná se pravděpodobně o největšího černokněžníka všech dob, ale jak blízko stačilo k tomu, aby Tom Riddle vůbec o kouzlech nevěděl? Kdo byli jeho rodiče a co je s nimi teď? A co všechno provedl během svých bradavických let jako milovaný student téměř všech učitelů? Pokud se vám bude dnešní video líbit, nezapomeňte mu dát like a my se jdeme podívat na původ Lorda Voldemorta. Tom Riddle pocházel ze starobylého rodu Gauntů. Z něho vzešla spousta známých čarodějů, například Corvinus Gaunt, který ukryl vchod do tajemné komnaty, nebo Rionacha Gauntová, která byla matkou Isolty Sayerové, zakladatelky americké školy čar a kouzel Ilvermorny. Za stolik úspěšných čarodějů ale v tomto rodu nenajdeme, protože kouzelníci z této rodiny měli ve zvyku brát si své příbuzné, aby zachovali svou krev. To se jim sice dařilo, ale vedlejším účinkem bylo to, že děti začínaly být víc a víc mentálně zaostalejší a agresivní. Rod tak postupně vymíral, až zůstalo žít jen pár posledních známých potomků Salazara z Miozela. Jednalo se samozřejmě o Royvola Gaunta a Morfina Gaunta, kterým už z velkého bohatství zbylo jen pár ceností, jako například Gauntův prsten. Spolu s nimi žila i Meropa Gauntová, která byla ale celý život ponižována. Poblíž Gauntovy chatrče žil v malém vysánku i Tom Riddle starší, což byl velice bohatý a pohledný mudla, který se líbil Meropě. Pipi, prozatím to kletbu limituje na vaši ruku. Když zaměstnanec ministerstva kouzel Bob Ogden odvedl Royvola a Morfina za porušování spousty zákonů, tak Meropa zůstala v chalupě sama. Konečně jí tak nic ani nikdo nebránil v tom, aby oslovila Toma Riddla, ale pravděpodobnost, že by se zamiloval právě do ní, byla mizivá. Meropa na něj proto použila s největší pravděpodobností lektvar lásky a k podivení všech mudlů ve vesnici se s Meropou Tom oženil. Podle spekulací Albuse Brumbála ale Meropa nechtěla už dál žít s tím, že její manžel miluje jen díky lektvaru, a tak se rozhodla mu ho přestat dávat. Stalo se ale to, co se dalo očekávat, a Tom Riddle starší svou ženu vyhodil. Meropa tak zůstala sama bez domova, jídla a dalších věcí. Vydala se k siročinci v Londýně, kde se jí 31. prosince 1926 narodil syn, kterého si přála pojmenovat po otci a dědovi. Tom Royvoll Riddle. Krátce po porodu zemřela a Tom tak musel vyrůstat bez rodičů sám v siročinci. Byla jsem trochu zmatená, když jsem dostala váš dopis. Toma tady v siročinci ještě nikdy nikdo nenavštívil. Tom nevěděl, že jeho matka byla čarodějka a cokoliv jiného o jeho původu ani nikdo ze siročince netušil. Zaměstnanci si ale mysleli, že Meropa pracovala v cirkusu, ale nevíme, jestli tuto svoji myšlenku sdělili Tomovi. Zaměstnanci siročince si už ale správně všimli toho, že se kolem Toma děje něco zvláštního. Nevěděli zdroj všech těchto událostí a tak si je nedokázali vysvětlit. Tom se totiž popral s jedním klukem a zanedlouho poté byl objeven jeho králíček oběšen na půdě siročince. Ještě nevysvětlitelnější a strašnější příhoda se ale stala, když se siročinec vydal na výlet k pobřeží. Tom totiž s dvěma sirotky zmizel do jeskyně. Tam se stalo něco, co bylo tak strašné, že o tom vůbec sirotci odmítli mluvit. Aby toho nebylo málo, tak Tomova skříň byla plná předmětů, které patřily jiným sirotkům. Ve tvé skříni je něco, co se chce dostat ven, Tome. Když bylo Tomovi 11 let, tak se objevila osoba, která rozuměla tomu, jak se tyto záhady děly. Do siročince totiž přišel tehdejší bradavický učitel přeměňování, Albus Brumbál. Ten se ještě před setkáním s Tomem dozvěděl od paní Kouleové, co Tom provádí ostatním dětem a jak zvláštní dítě to je. I přesto se s ním ale Brumbál chtěl setkat, a tak se po provedení pár kouzel dostal až do pokoje číslo 27, kde byl Tom Riddle. Ten si nejdřív myslel, že tento podivně vypadající pán je nějaký doktor, který ho jde odvést kvůli výstřednostem, které dělal. Po zapálení skříně Tomovi ale došlo, že má s tímto pánem docela dost společného. Od Brumbála se Tom dozvěděl, co je zač, co jsou bradavice, a také mu bylo jasně zdůrazněno, že ve škole čar a kouzel se krádeži nebo útoky na ostatní studenty netolerují a závažnější činy jsou trestány ministerstvem kouzel. Byl také donucen vrátit všechny věci, které ukradl, a omluvit se za jejich krádež. Tom ale při tomto setkání udělal chybu, které pak Lord Voldemort později hodně litoval. Řekl Brumbálovi až moc informací o magii, kterou ovládá. Brumbál tak měl přímo od něj informace o tom, že v mladém věku dokáže provádět neverbálně magii, kterou uměl velice dobře ovládat, a také se dozvěděl o tom, že ovládá hadí jazyk. Umím taky mluvit s hady. Najdou si mě. A něco šeptají. Díky tomuto setkání si ale Brumbál také všiml spousty dalších důležitých věcí. Tomovi se nelíbilo jeho vlastní jméno, protože bylo moc obyčejné. Nebyl také překvapen, když mu Brumbál řekl, že je kouzelník, protože byl přesvědčen, že je lepší a nadanější než ostatní. Tom také projevil, že smrt považuje pouze za lidskou slabost.
Byl přesvědčen o tom, že své kouzelnické schopnosti má od svého otce, protože si myslel, že jeho matka by nezemřela, kdyby byla čarodějka. To všechno Brumbála upozornilo na to, že se Tom asi jen tak nezlepší, a tak se rozhodl, že na něj bude dávat větší pozor. Nabídku na pomoc s nákupem věcí Dobra David Tom odmítl, a tak mu Brumbál předal peníze na nákup školních potřeb a vysvětlil mu, jak najít příčnou ulici a nástupiště 9¾. Tom se tak vydal nakoupit si vše, co potřeboval Dobra David. Jednou z věcí byla i hůlka dlouhá 13,5 palce z tisového dřeva s jádrem z pera Fénixe. Co všechno pak v budoucnu tato hůlka způsobí, neměl ani Tom, ani pan Ollivander tušení. Díky její sestře. Máte tuhle jizvu. Dobra David Tom Riddle nastoupil v pátek 1. září roku 1938 a jako potomek Salazara z Miozela byl zařazen do Zmiozelu. Přes léto se Tom vracel do místa, které ze srdce, pokud teda vůbec můžeme říct, že nějaké měl, nesnášel. Když nebyl v Siročinci, ale v Bradavicích, tak se jednalo o jednoho z nejlepších studentů, které kdy škola měla. Tom si dokázal díky svým úspěchům a schopnosti manipulace získat sympatie od téměř všech bradavických profesorů. Výjimkou byl ale profesor Brumbál, který dokázal prohlédnout Tomovu přetvářku a viděl jeho pravou povahu. Tom si byl vědom toho, že udělal chybu během svého prvního setkání s Brumbálem, a také věděl, že Brumbála si na svou stranu nezíská, a tak se o to nikdy ani nepokusil. Kolem Toma Riddla se ale začala tvořit skupinka studentů, kteří hledali ochranu od někoho silnějšího, sami chtěli také získat nějakou slávu nebo hledali někoho, kdo je mohl naučit černou magii. I když Tom tuto skupinku zmiozelských studentů nazýval přátelé a navenek to tak i mohlo vypadat, tak ve skutečnosti mu na žádném z nich nezáleželo a jen je využíval, aby za něj například dělali různé zločiny. Nikomu se ale nepodařilo dokázat, že je dělala právě tato skupinka studentů, ze kterých se později stali smrtijedi. Vítejte, přátelé. 13 let uplynulo, jako by to snad bylo jen včera. Už od svého příchodu do Bradavic byl Tom téměř až posedlý tím, aby našel svou rodinu a zjistil, odkud pochází. Myslel si, že jeho otec musel být kouzelník, a tak začal hledat nejdřív v pamětní síni, pak v seznamu prefektů a nakonec i ve všech záznamech. Postupem času mu ale začalo docházet, že nikoho pravděpodobně nenajde a že jeho kouzelnický původ musí pocházet od jeho matky. Někdy v této době si vytvořil nové jméno a z Toma Roivola Riddla se tak stal Lord Voldemort. Díky tomuto jménu se Tom zbavil příjmení svého mudlovského otce. Pomocí jména Roivol se Tomovi podařilo najít jeho rodinné vztahy k Salazaru z Miozelovi a rodu Gontu. Spolu s ním tak Voldemort zjistil i o existenci tajemné komnaty, kterou během svého 5. roku v Bradavicích otevřel a vypustil Baziliška, který měl zbavit školu od těch, kteří podle něj nejsou hodni toho, aby studovali magii. Kouzelníků, kteří mají mudlovské rodiče. Pokud máte také mudlovské rodiče, tak se můžete vydat do komentářů a napsat do nich slovo Roivol. Tím se zapojíte do giveaway o hulku Lorda Voldemorta, se kterou si pak můžete zkusit i seslat nějaké kouzlo. Pokud chcete, aby se k vám hulka dostala co nejdřív, zadejte slovo Roivol i na kalendář 2021.perlavlahvi.cz. Pokud se vám naše videa líbí a nechcete přijít o žádné další, včetně vyhlášení, budeme rádi, když kouzelně necháte zašednout tlačítko odebírat. Kolem 13. června 1943 Bazilišek zranil spoustu studentů, až došlo ke smrtelnému úrazu na dívčích umývárnách ve 2. patře. Uršula Vorenová totiž na záchodech přímo zahlédla žluté oči Baziliška, když se pokoušela zjistit, komu patří chlapecký hlas, který slyšela. Pamatuju se jen, že jsem viděla 2 obrovské žluté oči. Tamhle, u umyvadla. Bradavická správní rada se tak rozhodla, že školu zavře. Tom Riddle ale chtěl tento rok zůstat v Bradavicích přes prázdniny, aby se nemusel vracet do Siročince, a zavření školy by znamenalo, že už Bradavice nikdy neuvidí. Tom si uvědomil, že musí komnatu zavřít. Musel ale něco udělat, aby nespadlo podezření o útocích na něj, protože by bylo podezřelé, kdyby útoky přestaly hned po jeho rozhovoru s ředitelem Armandem Dippetem. 16-letý Lord Voldemort tak z těchto útoků nařkl Rubeuse Hagrida a jeho akromantuly Aragoga. Dippeta Tom přesvědčil, a tak byl Hagrid vyloučen a Tom dostal medaili za speciální zásluhy škole. Albus Brumbál ale nevěřil, že by Hagrid něco takového udělal, a tak zařídil, že mohl zůstat jako bradavický šafář. Od té doby také Brumbál dohlížel na Toma a ten si uvědomil, že už nebude schopen komnatu znovu otevřít a dokončit dílo Salazára z Miozela, a tak uschoval část své duše rozpolcené vraždou Uršuly do deníku a v pouhých 16 letech tak vytvořil svůj první viteál.
Věděl jsem, že by nebylo bezpečné otevřít komnatu, dokud jsem byl ve škole, tak jsem zanechal deník. Na jeho stránkách se zachovalo mé já. V srpnu v tom samém roce se Lord Voldemort vydal do Malého Visánku, kde našel chatrč, ve které byly Gontovi. Zbyl v ní teda už jenom morfin, ze kterého byl Voldemort poměrně zklamán. Zaujalo ho však, když o něm řekl, že se podobá Mudlovi, který bydlí ve stejné vesnici. Tom tak požadoval více informací a zanedlouho už mu bylo jasné, že se jedná o Toma Riddla staršího, jeho otce, který opustil svou manželku a Tomovu matku Meropu. Naštvaný Tom tak omráčil morfina, vzal si jeho hůlku a s ní se vydal zabít svého otce, babičku a dědu pomocí kletby Avada Kedavra. Poté změnil morfinovu paměť a morfin se tak ministerstvu přiznal, že Mudli zabil on, což potvrzovalo i vyvolání posledních kouzel z jeho hůlky. V minulosti trestaný morfin tak byl poslán na doživotí do Azkabanu, kde později i zemřel. Voldemort si ale vzal jeho prsten a uschoval do něj další část své duše a tento svůj vitál pak hrdě nosil v bradavicích. Nikdo kolem něj ale nevěděl, že se jedná o Gontův prsten a už druhý vitál Toma Riddla. A duši můžete rozpoutit jen jednou? Není například sedmička? Sedmička? Zajímá vás, co dělal největší černokněžník po škole nebo kdy vytvořil své další vitály? Pokud ano, napište do komentáře slovo Voldemort a příště se na tuto část života Toma Riddla zaměříme.